Dobrý den. Máme špatnou zprávu. A to je to, že už nebudou vycházet díly z War of Tanks Blitz. Protože mi to prostě ta hra vyhodila. Zase mi to vyhodilo. Ale za to budou díly třeba o jiných hrách. The Melon. Jo, Melon to není. A vy si žili místo toho k tým pětináči. Tak on žije Tom. Ono bude se plazec. A je momentálně hraje Farming Simulator teďka. Takže to jenom chlapky, vidíme se to dne. A hlavní sponsor videa, Banánovník. Který už jakoby má tady odnože. Zalíval jsem tady ten okolo suchý. Odnože se ještě nemůžou sudat od matečný. Jo. A tady Fidu stanový list. Tohle je nejnovější. Tohle je druhý. Má tu dostatek světla. Já teď za co nemá to. Já minimálně výhodu to, že ona se nám trošku rozbila, tohle by se nemohlo sundat. Ale to nevadí. To mě říká v zadku. Tady. Neplit. Tak ví, tohle rostlina měla už růst, což ona i roste. Ale tady ta rostlina už měla i kvíst. Kvít a vypustit vám obložu. Mám jí mluvník. Naše monstera vybrali tento minivíš list. Týka jí vybývá tenhle. Mně je došlo, že ty mini monstery rostou rychleji než ty velký. Tato už má rozpělý list. Už dostatečně zestvalilo. Takže měli už vypustit nový list. Vypustit. Tahle má bohužel nějaký problém. Tady prostě asi i nový list nevyroste už. To se stalo prostě něco, to byl zase byl pokažený. Prostě budeme se koupit novou. No. Ta to je tam ta, jak se to nedává. Jaká si mrtvá. Orchidej už nám odchvetla, ale už to dostoupou pata, který může být v nich květy, to skvělý květy. Nevím, jestli mě bude nikdo sem. A kde by pak bydlet, až bude hráky, až dostane. To je ten problém, kdo bude bytat, takže kdo spíje. Protože mě banánovníky dospívají, tak jsou čím dál větší a větší. A potom není velký prostor, takže potom musíte najít už bod, kde budou navždy. Už můžu to dosáhnout té maximální velikosti, jako je banánovník, tak by měl plodit, úplně pustí květ vlastně, a pak automaticky, protože to je automatická rostlina, prostě ta rostlina automaticky, ty banánky, co tam mají, automaticky začnou růst. Takže se nemusí nějak opilovat. Což je teda zajímavá rostlina, aspoň od přírody. Já si myslím, že toto je aspoň rostlina, která se nemusí opilovat. Že to je jako auto rostlina. Melony zatím nevím. Kaktus, to. Ale já vidím, že jsem vás ještě šestý, protože jo, tady kala.
Kale, Mike. Bože, měl se blbýník. Tak to by měl quest. Bo jak po další rok. Se teda se vypustí automovka. Dobra, že to rozumíme. Spadáš. Vyleď. Ta je to furt nevím. To je Diefenbachie. To je velký mask, monstera. To je zase, když se to hníje. Čiže, nebylo by je... No, taková hboučka. Hboučka. No, asi po to je. Video to může být vše. A zatím to schle. Jo, ještě. Dneska budu stanovat na suchý.